A my se pojďme podívat na hemžení Slepic, jak říkám, v finále divize Škoda Cup z Boleslavy. Ale já Slepice Cup, kde si pole position vyjel Tomáš Martan. Po jeho lavici bude stát Zdeněk Kindl, po jeho lavici bude Ondřej Sýkora. Jana Sedláčková, druhá ze Ratničku, Radek Bartůněk, Škoda favorit, a pak bude stát Jiří Sladký, Luboš Kapal a Václav Šaroch. Že toto je finálový rošt divize Škoda Cupu v rámci závodů Hopi Rally Crossu z Předčetočelek tento víkend. Jinak samozřejmě děkujeme divákům za účast, že jste přišli podpořit jezdce. Od něj to je samozřejmě. Tak už se všech schyluje k tomu velkému finále těchto vyrovnaných vozů z Mladé Boleslavy. Vozy Škoda Favorit a Felicia. 8 borců, toto je 7 borců a jedna borkyně. Vletí do svého finále za Pazil. A osvobováno. Zdeněk Kindl, kombinovací start. A uvidíme, jestli to podobná zvláda. Dominanci Tomáše Martana, tím někdo je právě Ondřej Sýkora, který byl velmi sympatický, otírá na Tomáše Martana. Odlehčil auto, že mu se dal nárazit. Stupně vítězů pro zatímní mají ti jezdci, kteří byli celý víkend mezi těmi nejrychlejšími. Trochu jsem tomu pál, že se nám borci sjedou pohromadě. Její pozici, ale ta se nedala. Správně zaklapla, ale lepře na to vypadá. Opět na dominanci. Dvěková hodně do cíle. Stále Tomáš Marta na výstupu. A tady je první lístek bojující. Sladký Sedláčková. Tak, z toho mohla být obrovská nála, to jsem tam to srovnal, ale stejně se nakleslo, že bude ještě těžit Luboš Kapal, který získal pozice a ještě šel.
nějaký smysl, nevím naprosto. Nakonec velmi dobře je, že se Váčková se Ty se dovolili a druhý. Finále jízdy z Boleslavy.